Koncem května bylo do muzea Jihovýchodní Moravy předáno 74 zlatých mincí, které náhodně našel Tomáš Melich v lesích Hostýnských vrchů. Archeologové ze Zlínského muzea společně s nálezcem a svými kolegy provedli na místě průzkum, který měl ověřit okolnosti, zdokumentovat situaci a případně dohledat další mince. Při té příležitosti, ještě když jsme prohledávali zase pochopitelně pomocí detektorů okolí, tak byl nalezený druhý poklad v nevelké vzdálenosti od toho prvního asi 15 metrů a ten měl poněkud jiné složení, ten obsahoval celkem 49 mincí, 29 z nich bylo stříbrných tolarů, to znamená velkých stříbrných mincí, 8 drobnějších byly díly tolarové a 12 mincí zlatých. Kde se tam tyto mince vzaly a kdo je schoval, potom budou pátrat specialisté při odborných expertizách. Už nyní však mají archeologové svou verzi příběhu. Domníváme se, že oba ty poklady, které byly uloženy jedním člověkem, bylo to v období konce 30leté války, někdy po roce 1636, kdy je datovaná nejmladší mince z toho zlatého pokladu a zřejmě se dá uvažovat i o důvodech, proč byly uloženy na dvou místech. Prý se to tak jako dělávalo kdysi, že kdyby náhodou prý snad někoho mučili nebo se z něho pokoušeli dostat, kde je poklad uložený, takže vlastně by prozradili jenom jeden. Poklad byl nejspíš zakopán ve velkém spěchu. V té době Moravou pochodovala švédská vojska, proto si místní ukrývali své cennosti v lesích. Proč už si je majitel nevyzvedl, se však nikdy přesně nedozvíme. Nejčastěji jsou tam zastoupeny mince Ferdinanda II. Nebo i Rudolfa II., případně císaře Matyáše. Objevují se tam ale i ražby třeba salcburského arcibiskupa. Nyní se bude jednat o tom, jakou odměnu nálezce získá. Hejtman Jiří Čunek chce, aby byla férová. Další poctiví nálezci budou vědět, že dostanou hezkou satisfakci a odevzdají tak předměty, které najdou do příslušného muzea. Vzhledem k ohlasu, který nález vyvolal, se muzeum rozhodlo oba poklady vystavit. Jejich prezentace bude zahájena už 16. července.